Zdravím do všech československých kanceláří. Dává vám vaše tělo vědět, že 8 hodin sezení je trochu moc? Dnes vám ukážu několik komplexních, ale hlavně hodně zábavných cviků na gibboardu, se kterými udržíte vaše tělo ve formě. Vyberte si, jestli vás lákají spíše pomalejší terapeutické cviky, anebo vás zlákají některé cool triky na gibboardu, které můžete sledovat například na YouTube. Gibbo není jen pro cvičení, ale je také skvělou příležitostí k odreagování nebo k nějaké výzvě s kolegy. Tak pojďme na to. Při dlouhém sezení je skvělým odreagováním například jen chůze. Rozptýlí vás nebo také natrénujete koncentraci a hlavně je důležitá i pro váš dech. Dalším cvikem, který můžeme využít, když často sedíme, je, že si položíme jenom páteř na slacklineu a uvolníme celé tělo. Asi například takhle. Kvůli častému sezení máme také hodně často kulatá záda. Aby jsme si trošku otevřeli hrudník a hrudní páteř, můžeme se klakleně posadit takhle bokem, chytit ji zhruba vzadu za zády a volně se položit a do zádu a dýchat. Tento cvik je opravdu skvělý na uvolnění zad. Dalším cvikem v kanceláři, u kterého se můžete pobavit i s kolegy, je například diagonála. Dám jednu nohu na slackline a rukou opačné strany chytnu druhý konec a snažím se balancovat. A pokud se na to cítíte, můžete zkusit i na druhou stranu. Na začátku jsem říkala, že gibboard je také výzva. Proto můžete se svými kolegy například vyzkoušet, kdo vydrží díl na slackline, nebo kdo udělá nejvíce dřepů. A ten, kdo prohraje, tak bude prostě mít nádobí. A moje rada na závěr, nezavírejte gibboard do skříně. Nechte ho jen tak volně ležet. Budete sami překvapení, kolik lidí si chce zablbnout a jak často se můžete sami zicvičit, pobavit a jen tak si prostě pohrát. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na gibboardu líbila. A pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde gibboard pořídit.